Ahoj běžci, já jsem Ondra, závodně běhám a jelikož nám léto pomalu končí, je potřeba se připravit na podzimní sezónu. Takže nám nezbývá nic jiného než vybavit se pořádným běžeckým arzenálem. Dneska to nebude neúplně typická recenze na jedny boty, ale připravil jsem si porovnání hned dvou modelů od značky Adidas. Tak si pojďme k něco říct. Prvním modelem vyšší třídy je tempový model Adizero SL, který jsme si představili už v jiné recenzi začátkem tohoto roku. Následně přišel Adidas s dalším novým modelem, a to Duramo Speed. Jedná se o vylepšený model klasických Adidas Duramo modelů, kde je použita odlehčená pěna Lightstrike. Jak už název napovídá, tentokrát je Duramo více laděno do rychlosti. Když obě boty mají být rychlostní modely, jaký je v nich tedy rozdíl? Adizero SL je více minimalistická a došlap je mnohem citlivější díky nižšímu tlumení v přední části. Právě přední část využívá speciální pěnu Lightstrike Pro, kterou můžete najít i u nejvyšších závodních modelů. Díky ní můžete rozvinout vyšší rychlost a mít tak krok lépe pod kontrolou. Tlumení ve zbylé části boty zajišťuje pěna Lightstrike EVA, která je odolná a stará se o stabilitu při došlapu. Když boty je navíc o něco užší, takže v rychlejším tempu může lépe držet chodidlo. Oproti tomu Duramo Speed má vyšší tlumení jak přední, tak v zadní části, takže trochu pohlcuje energii z odrazu. Po celé délce najdeme jednotné tlumení Lightstrike pro plynulý běh. Jedná se o ideální podporu začínajících běžců, kteří chtějí okusit rychlejší tempo. Pevnost podešve si ale drží zhruba stejnou jako Adizero SL, takže při odrazu cítíte, že se vás bota snaží hnát dopředu. Na podešvi najdeme odolnou Adiver gumu, která je odolná a přilnavá k povrchu. Při vizuálním porovnání je vidět, že Duramo Speed má více pěny především v zadní části. Pocitově je ale znát, že i přední část je solidně odtlumena oproti Adizero SL. Konstrukci boty mají Duramo celkově o něco širší. Trochu mě překvapilo, že ačkoliv je drop u Duramo Speed nižší než u Adizero SL, na sklonu boty to nebylo nějak znát a spíše bych to čekal naopak, jelikož Adizero to více rychlostní boty. Pokud bych to shrnul, model Adizero SL je určen spíše pro zkušenější běžce, kteří do toho chtějí šlápnout a zároveň cítit více kontakt s povrchem. Osobně jsem využil Adizero při kratších tempových bězích, kde mi lépe fixovali chodidlo. Zatímco Duramo Speed se mi osvědčili na dlouhé běhy, při kterých jsem potřeboval udržet určitou rychlost. Ale zároveň jsem ocenil tlumenou přední část. Hlavně nezapomeňte, že ani rychlé boty to za vás sami neodběhají. Takže přeju hodně chuti do tréninku a ať vám forma stoupá. Tak nás nezapomeňte sledovat. Ahoj!